Čau lidi, vítejte tady u toho dalšího videa, máme tady úžasnou tikanou, prostě tik, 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 ale to nevadí, máme tady totiž Shootercraft a jsme pod naším barákem, máme tady MFEčko, instaloval jsem ho offscreen, elektrárny jsem taky rozšiřoval, o něco málo, ale to je jedno, takže tady to nám funguje. Tady. Chodím do dolů, takže mám level 46 a něco si vynešantíme. Ale nejprv hodím naprosto nepotřebný tungsten ore, protože tady nemáme equivalent exchange a uvidíte, co nám z toho vznikne. Je to Pepou vymyšlený, je to super a ten tungsten je prostě jinak o ničem. Tak, mám tady v ruce obsidián, vezmu to tak z hurta všechno. Jo, ještě jsem zapomněl sekeru, takže to moc z hurta nevezmu, ale to už je jedno, takže tady mám sekeru. Věrná Green Sapphire sekera, neboli Emerald, prostě Emerald, to je žádný Green Sapphire, prostě Emerald. Tak, tady, hop, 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 hop. Tak, vznikne to dobře? No jo. Mělo by. 3, 4, 2, 3. 2, 3, 4. 2, 3. Tak. Já tady se bojím, aby mi to nechytlo. Že to, když by mi chytlo, tak by to bylo hodně špatné. Takže já si to tady nahradím třeba marblem nebo něčím. To bude jenom taková preventivka, jako já nevím, jestli to může od portálu něco chytnout, nebo nemůže. Ale je to úplně fuk, protože... Tady mám kabely. Ne, protože... si nechci, aby mi tady schořela půlka baráku. Hrozně by mě to na tento. Takže tady vezmeme marble, to máme docela dost. No, neudělám to tady z toho, udělám to tady z té dvanáctky. Tak, a ještě vezmu tady 18, by mělo stačit. Tak. No, on je překvejvaj, to je docela dobrý. Takže Flint and Steel a 3, 2, 1, fuu, ne, dělám si srandu, dobrý. Tak. Portnem se. Tak, download terrain, tak se ukážeš se. Oh, no, není to špatně, ale máme tady hned cobblestone. Takhle je. Není ani jedno. Každopádně to tady hned obestavím glowstonem, protože problém, protože nechci, aby mi to nějaký šulenský gast metro zničil. Takhle. Tady to navýším. Jdete někde hrát? Kde ho nevidím. Ale sousedu se nakopu docela dost. Ten prostě musím rozkopnout. Kde je ten gast pitomej? Brečící, to je furt brečí, to je hrozný sníh. Tak, takhle. A hodíme to. Tak. Se vždycky bojím, že po mě střílí. Tak. Se přihlásím, mám docela málo srdíček. Mám něco tady, doufám, že jo.
Hlínu, to tam radši teda dát nebudu. Už sem dám ten netherrack. Takhle si vykopu tunel. Tak. Pěkně, tady něco máme. U, i tady to funguje na netherrack, to jsem neviděl tady ten pack. Že je až takhle dobrý. Pak ještě vykopu nějaký soul sand samozřejmě. My jsme pak měli na vartky. Ale stejně budu pěstovat v netheru, já vím, že teda i v novém světě, ale nether prostě je nether. Tak, to všechno vykopu offscreen, protože to by bylo pak hodně. Mám pěkně zmrzlý prsty, dneska je pondělí velikonoční. Takže jsem byl samozřejmě šupat se Smíškem, s Roudlikem, s Ichigo Kurosaki 5, ten tady není, a s Jozívkem, ta Glowstone. Pojď dolů. Tak. Teď jenom ať nespadnu dolů. Taky ten sousen vezmem jenom tak. My jsme to měli prostě co nejvíc. Tak. To je někde něco zajímavého. Se půjdu jenom tak takhle projít. Ale asi nic tady není. Takže já na to prdím. A jdu zase zpátky teď portál. Tak. Ještě jsme se sadili s Roudlikem, že to, že my se prostě, že kdo vyrobí první UU metr. Tady se mi přepaluje. Tak, trošku to blbne, protože je nedostatek elektriky. A protože Pepa určitě nechce zapnout. Nevím proč. Že to blbne. Tak. Tady vidíte prostě moji sbírku všeho možného toho cínu, z toho jsem fakt nadšenej, ten je super. Lapisu dost, diamantů super dost, uhlí hodně, všeho prostě dost. Tak. Tady vyrobíme si nějaký bloky, ještě vám ukážu, takže tady máme několik bloky, fůru. Tady máme diamant, redstone bloky, je prostě fůru všeho. Tak. Jo. Raz, dva, tři. Tak. A jeden. Jeden mopiáš. Takže hop. A máme diamant pickaxe. Tak. A teď budeme enchantit. Pořádně enchantit. Tak. To je Jozívkov barák, zničený most, asi od creepera. Nevím od čeho. Tam mám jeden dia schovaný, no jeden. Je jich tam hodně, hodně. Takže až to zase učím Štechimu, ten má zase ten svůj super krumpáč, tady to rovnou budu do svého starého baráčku, protože se mi ten, nechce se mi prostě ty věci přemístěvat, protože tady je spousta melounů, ne, je tady prostě v tom spousta dřeva a nechci, raz, dva, tři, ještě čtyři, pět, tak tenhle. Efficiency 3, no, jako za těch 30 levelů teda fakt nic moc, ale máme i Silk Touch jako knížku, takže doufám, že to bude za ty naše levely, za těch 16 levelů, to snad bude spojit, snad. Takhle, ale ještě tady uděláme, tady to zelí, nebo co to je, tady ty, víty.
Tak. Ne. Tohle. Tak. Teď se rozdělám tyhle ty chuligány a jdeme na to. Už se sem tady na nás hrnou. Vajíčka to je prostě vydatný zdroj energie. Zjistil jsem, že to dává 5 mas, protože Zojda to prostě nějak špatně udělal. A takže máme prostě spoustu jídla na furt. Prostě hrozně moc jídla teď. Samozřejmě to hodlá zničit. Všechno ničí. Ale jako má to zase i svoje výhody. Že to prostě je to přehnaný takhle. Takže a teď slepice. Těch tady taky je. Jo. No. Oni nechtějí. Nechtějí opičandy. Hop, hop. Hop, hop. Ve těch slepic všude to hrozný. Ještě jednou musím někde najít. Tady ta bude chtít, podle mě. Ta tam takhle zalezla, nechce taky. Tak nějaká musí chtít, no tak nic, to tady ty jsem dal dvě. Tak to je už její smůla. Tak. A jdeme domů. Jdeme toho enchantit. Vlastně tady je náš spawner, do kterého ani už nepotřebuju chodit, protože furt chodím koupat a to mi bohatě, bohatě stačí. Co ty tady děláš, opičáku? Hej, dobře. Si nebudu přece sundávat meč. Tak. Jo, to je dobře. Takže vlezeme nahoru. Ještě fakt netuším, jak vůbec započnu. Jak se to jmenuje? Jo, jak udělám vůbec ten interiér, fakt nevím, fakt nevím. Udělám si tam samozřejmě ty ložnici, nějaký kraftící blbosti tam udělám a dál už mi fakt došly nápad, že nevím. Co a dost toho je? Ještě tady, ještě cín tam jezdí. A železo. Tak. Schválně, co se mu stalo? Já jsem tady to děláme nějaký ty bloky. Hop, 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 hop. Joj, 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 to je šulin. No co, je to pepa, je to prostě pepa. S tím se nedá nic dělat. A když je to trouba, tak je to trouba. Ještě po mně bych chtěl nějaký celé, ale tak dobře. Tak, že ještě železo tady, ještě železo. Vždycky tady to předělávání do bloků, ten hrozně nadlouho. Tak. Takhle. Jako sice to docela došetří místo, ale je to na tak. To změnilo dlouho. Hop, hop, hop. Teď to ten silver, ten už mi taky leze krkem. Tak, ještě by se něco dalo předělat. Asi diamanty, ale... No, ale to si udělám. Tak. Cínu, z toho jsem fakt úplně nadšený, kolik ho mám. To ani líp pomalu jít nemůže. Vypadá to docela dobrý. Takhle. Takže ještě vezmeme si tady někde
najdu Silk Touch, tady je Silk Touch jednička, dvojka ani už nejde. A tady máme tohle to. Hop, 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 hop. Headshot má kus 9, to je slušný. Takže to přejmenujeme na Želvovo krumpáč. Krumpáč, takhle. Tak. Takže já myslím, že tady to už je konec toho dílu, máme tady Želvovo krumpáč. Nemáme tady prostě spoustu věcí a uvidíme se příště, kdy už budu dělat MFSOčko, už budu mít vykraftěný asi, možná ho tam i dám. Budu mít prostě spoustu nových věcí a prostě uvidíme se příště lidi, čau čau.